prdele. Zavolejte policii, popre! Poběsil se, tak dělejte, pane Bože, zavolejte policii a záchranku. Je mi líto, ale tohle se mě netýká. Cínál! Sakra! Sakra! Co je zás? Na recepci je obsazeno a na policii hlasovou schránku. Skočí k tomu propoň, nenechávejte ho samotnýho. Už jsem vám říkal, že s tím nechci mít nic společného. Nejsem ani doktor, ani záchranář. Jenom 2 minuty, než přivedu pomoc. Když ho teď necháme samotnýho, je schopný vyskočit z okna. Z žádného okna skáňal někde. A jak to víte? Prostě z okna nevyskočí. Jo, vyskočím! Do prdele! Haló, haló! Přestaňte s tím cirkusem! Volám Poldy! Haló, hej! Už hned Poldy! Není ani mrtvej, ani zraněný. No, když dojde v hotelu k sebevraždě, tak musím volat policii. Haló, haló! Chcete si ho vzít na svědomí, nebo co? Cože? Proč si myslíte, že chtěl umřít? No tak to já nevím. No tak já vám to řeknu. Chtěl umřít, aby se zbavil tohohle nelidskýho a nelitostného světa, který mu nerozumí a odmítá pomoc. A kde se díky vám ocitne? V policejním Antonu. S nešikovnýma surovejma poldama, který ho budou akorát týrat a vyslíchat. Vůbec ne. Odvezou ho do špitálu. Jo, do špitálu. Strčej ho do blázince. Pošukům a narkomanům. Já nechci do špitálu. Ale proč ne? Ušetřej vás tam. Jo, ošetřej. Daj mu svěrací kazajku, elektrický šoky a vypláchnou mu mozek. Ale neříkejte mu takový věci. Podívejte se mi. Tak řekněte mi. Nechci mě. Kdo si myslíte, že může takovýmu chudákovi pomoct? Policajti? Ne. On potřebuje... Zeptej se ho, v jakým stavu jsem byl před chvílí. No tak, zeptej se ho. Dobře, dobře, věřím ti, že se chtěl oběsit a že se ti to nepodařilo. Ale už s těmi hloupostmi přestaň. Slyšel jste to, hlouposti? A to je žena, pro kterou jsem chtěl umřít. Pořád to nechce pochopit, jestli jste ho přitel. Tak mu prosím vás řekněte, ať odtud vypadne, tady nemá co dělat. Vypadněte! Přestaň, Luizo. On nechce, abych vypadl. Jan, chcete, abych vypadl? No, jsou lidi, kteří mě mají rádi. Ne všichni se mě chtějí hned zbavit. Řekněte mu, že je konec. Nechtěla jsem ublížit, když jsem ho opustila. Ale nemohla jsem jinak. Nebyla jsem s ním šťastná. Řekněte jí, že z ní udělám nejšťastnější ženskou na světě. Měla jsem deprese, když jsem skončila. Rozumíte? Deprese! Ano. Já kapu. Měla deprese, když jsem u toho nebyl. Ne, když jsi u mě byl, tak mě to deprimoval. Přestaň, Luizo, to tebe není hezký. No, slyšel jste jí, slyšel jste, co mi řekla. Myslíte si, že to je hezký? Já se kvůli ní chci zabít, protože jsem zoufalý a ona chce, abych byl ještě zoufalejší. No, to od ní není hezký. Jeho, ty naše historky vůbec nebaví. Ale baví, je to přítel. Řekněte jí, že to není hezký. Chci. Abyste mi už konečně dali pokoj. No ano, potřebuje klid. Vidíš, znervózňuješ ho. Uklidněte se. Jsem tady s váma. Kde je ten druhej blbec? Slyšela? Ten druhej blbec? To je ten tvůj psychiatr. Na tom se tady zhodneme všichni. Nemám žádný důvod tady dál zůstávat.
No jistě, opustila jsi mě, protože jsem zkrachovala existence, že? Zasranej fotograf, který fotografuje přejetý psy pro zasranou agenturu. To jsem neřekla. Ne, byl tady a všechno slyšel. To mě řekl ten tvůj přítel. Pust, bolí to. No ale to si nemohl vymyslet. Říkal jen to, co jsi mu na té pohovce vyprávěla. No teda v těch vzácných chvílích, kdy seděl v křesle. Udělal jsem chybu, že jsem sem vůbec přišla. Ale ne, udělala jsi chybu, že jsi mě opustila, protože já tě miluju a ty mě přece taky miluješ. To byl on? Ale ne, fotografoval jsem holuba. Může to být krásná fotka, ne? Jako plná ulice policajtů a zhora na ně kouká holub. Vemte si ten zatracenej foťák a vypadněte! Jasně, jasně, už jdu. Do tohohle stavu se dostal díky tomu tvému psychiatrovi. No, normálně je úplně vyrovnaný. Nebojte se, já se vrátím. Odcházím, François. Už se mě nesnaž hledat. Ne, počkej chvilku. Co jsi opravdu udělal? No, tak jsem ho praštil. Já nevím. Já opravdu už nic asi nevím. Já mám asi poškozený mozek. Já se totiž vůbec necítím ani trochu dobře. Pojď, odvezu tě do nemocnice. Ne, no přece s tím zvířetem teď nikam nepojedeš. Rozesmál jsem tě, vidíš? Nejsem zas tak strašný. Nevím, co se s tebou stalo, ale žila jsem s tebou 8 let a nikdy se ti nepodařilo mě překvapit. A teď? Během několika hodin. No jo, něco se se mnou stalo. Už nejsem takovej, jaký jsem býval. Uvědom si, že jsem toho surovce málem zabil. Byl bych šel i do vězení, no. Ale jsem si jistý, že bych trpěl míň, než už jenom při té představě, že jsi s ním v posteli. Prosím tě, pán, ti to normálně opadný chlap. Vrátíš se domů? Já udělám, co budeš chtít ty. Budu třeba spát v kanálu naproti klinice. Ale nebudu tě obtěžovat, přísahám. Chci ti jen být na blízku. Víš, udělám pro tebe cokoliv. Jak cokoliv, co? Co to zase znamená, co? Luizo, prosím tě, zase ti slibuje, vidíš to, zase ti slibuje. Co je to tentokrát? Ale co pak je to tentokrát, že by to byly snad dešťové perly ze země, kdy nikdy neprší, nebo co? Prosím tě, pojď, je to směšné. Ne, není to směšný a je to smutný. A je škoda, že ty jsi nic nepochopil. Já, že jsem nic nepochopil? Já jsem přece muž, kterého miluješ a zároveň jsem tvůj psychiatr, tak mě laskavě řekni, kdo by tě mohl líp poznat, možná tvůj gynekolog, ale jinak nikdo. Já teda nejsem psychiatr ani gynekolog a navíc mě ještě ani nemiluje, ale myslím si, že ji rozumím líp než vy. A? Léky jsou tady. Prosím tě, pojď. Tady už opravdu nemáme co dělat. Budu na tebe čekat, Luizo. Nemusí. Tak dlouho, jak je budeš chtít, ale tak aspoň mě brzo zavolej, abys mě dala aspoň kapičku naděje. Ty kapičko naděje? Nezavolá vám pioné, rozumíte? Nikdo vám totiž nezavolá. Ani ona, ani já vám nezavolám. A víte, pioné, proč? Protože byste zase žvanil. Z vás by klekli mobilní operátor. No. Já
nemáme co dělat. Odcházím.